Takže čau, já jsem David a vítejte u dalšího videa, který bude z hry Akinator. Je to takový vlastně počítačový genius, který uhádne každou věc, každou postavu, kterou si myslíte. Prý. Hned tady se prostě ptá na otázky, tady mu odpovídáš ano, ne, asi, teda, asi, možná ne. Takže a já jsem se rozhodl, že pustím ještě teďka muziku teda, slabě, a jako první postavu, kterou si budu myslet, bude Jirka Král. A takže jdeme na Jirku Krále, takže je tvůj charakter youtuber? No tak to je jasný, že je. Je z České republiky, takže to vím, že jo. Jestli má barvu vlasů blond. Ano, Jirka je. Nemá černý vlasy. Není to holka. Ne. Má velké ruce. Ne. Hraje GTA Online. Ne. A na strašně malou otázku. Strašně málo otázek, jo. Uhad toho Jirku Králíčka. Ano. Hajzlik. Tak, a teďka koho si budeme myslet jako druhýho, takže já se asi rozmyslím. Dáme teďka youtubera Goga. O tom toho já ani taky moc nevím, takže to asi budu trochu hodně trolit. Takže já pustím muziku a jdeme na to. A play again. Jestli žije v České republice. Ne. Je tvůj charakter proslavený vlastník YouTube? Ano. Hraje Minecraft Gogo? Ne. PewDiePie? Ne. Hraje Fifu? Asi. Je jeho ne, to je oranžová. Chili? Ne. V Americe? Ne. V England? Ne. Je to Evropán? Ano. A jo, je jeho oblíbená barva oranžová. Je tvůj charakter něco s zvířatama? Ne. Je to Slovák? Jo. Ne. Není to máma. Oranžové tričko? Ano, myslím, že jo. Koukněte na tu fotku! Takže jsem to asi udělal dobře nějak. Ano. Jak se vždycky raduje, to je strašný. A sakra, mě si přepla muzika. Ne. Počkejte. Ne, stupidní reklamy. Dobrý reklamy už nejsou. Jo, tady vidíte, že je to Akinator Web Genius. Koho si dáme teďka? Počkejte, já to rozmyslím. Vím, jestli znáte, ale dáme youtuberku Falenku a když to nedá, tak já to za chvilku ukončím, když tak. Je z České republiky. Minecraft videa má. Blond. Je blond? Jo, myslím, že jo. Ne? Ne. Nemá ženu, protože ani nemůže vlastně. Nemilujeme se. To teda vůbec? Ne. Je mezi 20 až 25? Ne. Je méně, si myslím. Zpívá? Ne. Je toho... Ježiš, já jsem blbej. Korekt. To znamená zpátky. Ano. Je YouTube? Jo, má bráchu? Ne. Ne. Má vlogy.
Vlog, prostě jak tam píše, jo, není Američan. Už jsem to tam jednou psal, že není. Se ptali, jestli je to Čech, tak jsem ti odpověděl, že jo. Její máma je moje máma, ne? Jo, no. Jo? Ne? Má sestru? Nemá sestru. Blond hair? Jo. Má starší sestru? Nemá sestru. To si děláš srandu. Onu má ty palenku. Tak to bude všechno, já se s vámi pro toto video loučím a uvidíme se v dalšího videa, takže čau.